Hornicko-historický spolek Podravském uspořádal 57. setkání bývalých zaměstnanců uranových dolů Hamr a Křižany. Tato setkání jsou pravidelná a pořádají se dvakrát do roka. My máme naši činnost velice, bych řekl, rozlišnou, protože konáme nejenom tyto besedy a přednášky, tady nějakým způsobem se snažíme propagovat hornictví, ale rovněž konáme kulturní akce typu hornický ples ve Stráži Podravském či jiné aktivity. V současné době působí v České republice 34 hornických a hutnických spolků a další spolky se chtějí přidat. Teďka o víkendu shodou okolností jsme měli krásný hornický koncert, kdy přijeli kolegové z Německa, Akademie staré hudby z Bádenska, Württemberska a v kostele svatého Zikmunda tak zazněla barokní hudba a bylo to velice pěkné, příjemné a v tomto počasí velice přívětivé.